jsem v zoologické zahradě na pohádkovém zámku Lešná, která se nachází 4 kilometry od Zlína. A co pak to tu máme? Sběratelské album Hrátky se zvířátky od Alberta. Dnes se půjdu podívat na pandu, malé psy, papoušky a lachtany. A to už jsem u pandy červené, které se říká Chantal. Pandy váží až 4,5 kila, mají dlouhou a velmi hustou srst. Připomínají tak spíše mívala než medvěda. Jejich domovem jsou horské lesy v podhůří Himaláje v jižní Číně. Pandy se pohybují velmi málo, ale jinak výborně šplhají po stromech. A tohle už je pes novokvinejský, sepík. O tomhle druhu psů se říká, že jsou to velcí spěláci, protože jejich vidí je nezaměnitelné. Avšak obecně jsou považováni za nejprimitivnější domácí zvířata. Tyjo! Věděli jste, děti, že největším papouškem na světě je arahiacintový? A tohle je už papoušek Rio. Má krásnou modrou barvu a obrovský šedočerný zobák. Hele, kdo jste to tu sluní? Tak to už je lachtan Oskar. Nejenže je strašně ukecaný, všechno rád komentuje, ale je také velmi přátelský a strašně rád si hraje. Více se o zvířátkách dozvíte ze sběratelského alba Hrátky se zvířátky a nebo ze speciálních smyslových kartiček, které získáte od Alberta.